Takže zdravím všechny u tady tohohle prvního videa na tady tomhle kanále. První video bude teda za hry World of Tanks, jelikož se mi podařila jedna fakt pěkná bitva. Konkrétně s tankem Batchat, s Batchatem na mapě Prochorovce. Máme docela v pohodě matchmaking, desítky, devítky v pohodě bez artin, takže na Prochorovce určitě to je něco, co chcete. Já jsem tady ten replay chtěl si tady hlavně na YouTube uložit protože je to moje první hra, kde jsem dal 10 000 damage plus. Takže z toho důvodu jsem se rozhodl vydat ji na YouTube. Já doufám, že zvuk a kvalita bude v pohodě, je to první video, tak když tak nějaké nedostatky omluvte, prosím. No a teď už teda k tomu komentování, takže my tady máme mapu Prochorovku, máme tady na midu nějakého toho futura, já jsem se rozhodl ještě s mým kolegou Frankiem jet na hill, protože já ten lesík úplně nehraju, tak tady máme nějakého toho futura, tak dáváme nějaký první rány tomu futurovi, zkoušíme ještě blind, on se rychle opravil, takže ten neprošel, netrefil jsem ho a teď ještě ten vzor. Takže první klip 4 rány z 5 docela v pohodě. Docela v pohodě začátek. Co k tomu říct? Batchat je teda nutno říct, že v této hře, aby se dal 10 000 damage, musí vám ta hra vyloženě přát, jako například mě tady teďka s tím vzorem, který mě bouncel někam tady do věže. Jo, tak do věže ne, tak tady do té vany. Tady je přesně do vany. Takže to je například jedno to z těch štěstí, kterých bude ještě dost, a zároveň bych ještě zkuste se soustředit i na to dělo, protože bude opravdu trefovat to, co má. Takže fakt jako luxusní hra za mě. Spotřeboval jsem tady nějaký objekt 257. Jste říkali, že nebudeme střílet, tak bychom se nespotli, ale že ho pušneme takhle rovnou ve dvou. Je to strašná síla v těch dvou Batchatech, prostě takhle na někoho najet, sfarmit. Já tam teda hraju hápka. Ventu a Stabík, tuším. Jo, to je to vybavení, které tam hraju. No a sfarmili jsme tady nějak toho objekta, no farmíme. Ještě jednu, jo, teďka tady je ta rána, kterou jsem neprobil. No a naštěstí kolega ho dopnul. Zkouším ještě takovej auto-aim, který se nepodařil. No, zatím začátek hry, 12,5 minuta, mám 2300, dejme tomu v pohodě začátek. Chceme nějak rozpušovat tady tu pravou stranu a máme tady to Projetov který tady takovej trošičku herci, samozřejmě těch 10 000 damage se bez tady tohoto nastřílet nedá. Takže nějaký to štěstíčko, s tím se tady počítat musí. Nabíjíme ten klip, ale tam si na minimapě všímám vzora, který je důležitý sledovat tu minimapu. Na vzora, který se tam rozhodne prostě píknout úplně v pohodě před tady dva Batchaty, tu Škodovku na tom hillu, která nás tady takhle podporuje. Takže já koukám na toho vzora, dávám mu trečík, a on se teda opraví a zajede. Máme tady TVPčko, no a samozřejmě teď přijde něco, hezký moment, teda jsem stopl. Teď přijde něco, co se prostě stává při těchto typech hrách. No a samozřejmě Amorek za 1400 potěší. Teď tady rozjíždí to Projetto, já mu dám poslední jednu ránu a on má teďka 160 HPček a samozřejmě jak jsme v té chatě, v té komunikaci, tak já vím, že ten můj spoluhráč má ještě dva náboje v zásobníku, takže jeden myslím netrefil nebo bouncel a to Projetto tak teď netrefil a teď má ještě jeden, teď mě právě říká, já jsem ho chtěl pokrýt, aby ho nedopl a naštěstí dostávám jenom za 0 do pásu a Frankie ho dopíná.
No a rázem je tam 5000 damage. Můžeme si všimnout, že jako když to fakt lítá s tím budgetem, tak je to úplně zadarmo, ta hra. Takže, no a tady jsem byl strašně greedy, protože samozřejmě tady z těch lesíků vás můžou strašně rychle jako sfarmit a končíte hnedka. Takže tohle je taková greedy chyba toho replaye. Samozřejmě prostě jsem to chtěl. On mě teda VTčko mě potrestá právě teď, naštěstí jenom 468. Já jsem dal 3 rány tomu centovi, je z toho 6200, říkám si OK, nač to lámat víc, takže 6200 je tam. Mezi tím nabím nějakých 33 vteřin, 34 vteřin s tím polním vybavením, docela v pohodě reload. No, ten Ebr nás tady docela prudí teďka na ten proxy spot, což se nám moc nelíbí. Takže ten nás tady docela prudí, naštěstí ten ST-bug ho dopnul. No a já tady teďka můžu volně hrát, takže tady teda pohřebiště trošku. TVP bez věže. Tady Tiger Mouse, dávám mu normálně rány dozad. Nevím, proč mám červený, je to normálně zelený, protože na zadek prostě, no. Jedna neprošla. No a farmím toho centa. Jinak ano, mám tam Martyho velitele, takže jeho hlášky jsou na místě. No a rázem je z toho 7800 damage. Franky teda umírá na to VZ, zakempený na tom midu, v tom lesu. V tom lesíku. Takže rázem teda je z toho 7800 damage. Co teď? Ten náš Ebr, viděli jsme tady toho centa právě přijíždět k nám, která se tady bude spotovat na ten proxy spot. Kdyby někdo nevěděl, tak proxy spot je spot automatický spot na 50 metrů kolem vašeho tanku. No a já jsem teďka tady chtěl vykomunikovat s tím Ebrem, ať prostě zhasne a najede na něho, že by ho nemusel ani stihnout mu dát ránu ten cent. To samozřejmě náš Ebr neudělá. Já tady s ním za chvilku budu komunikovat, myslím si, že teďka mu píšu, ať ho prostě jede Ebr, Kill Action X, vy to nevidíte, protože tam mám webku. On napsal, že ne, že ho zabijou z midu. Tak když se můžeme podívat na mid, tak je tam STBO, který teda jsem si říkal, OK, jak ten na něho může vidět. No ale naštěstí teďka napsal mid should kill him, tak dobře. Já jsem tomu teda moc nevěřil. Naštěstí DZTčko vykoná práci touto ranou. No a já tady teďka můžu volně hrát. Teďka nevím, jestli jsem teda nesvítil ještě na ten proxy spot těch 10 vteřin, ale chyby tam jsou určitě v tom replay. Takže já teďka teda střílím na to. Myslím, že jsem nesvítil jsem, jinak bych nepíkoval. Zabím teda to 430 a rovnou nabím plný klip. Mám tam 6 nábojů. Takže nabijím a čekám teda, co teďka spotne ten Ebr. Samozřejmě 8100 damage už je napočítaných. Strašný nervy při té hře. Je to fakt mých prvních 10 000. Omlouvám se, že to teda tady říkám dopředu ten výsledek, ale je to prostě něco, co se mně stalo po 30 000 hrách. Takže veze to, jedna rána probím. Bohužel tady teda smolná rána. No a teď dělám obrovskou chybu. Protože jsem vystřelil 2 náboje, měl jsem 6 nábojů a teď vystřelil jsem 2 a budget má na 5, klip na 5 nábojů. A já teďka jsem z toho vůbec nevšiml a nabím 4. Takže to je obrovská chyba, kterou jsem si fakt nevšiml. A no to ve výsledku nebude hrát extra roli, ale je to určitě chyba. Tak, náš tým mezi tím zabil toho Jackpanzera. No a já tady teďka čekám, co se bude dít. Za normálních okolností bych normálně najel. Tady pod ně. Tady pod ně bych najel, abych je rozsvítil na kamo. Zabím to teda. Teď je to trošku rychlejší. DZTčko umírá, já střílím potom
potom VTčku, prostě jsem nechtěl tady riskovat to, že bych o to mohl přijít, o tu šanci na těch 10k. Takže proto hraju teda trošku pasivněji. Je to farma, ale myslím si, že to stojí za to zhlídnout. Takže já jsem prostě tady snipil, bohužel mě to teda teďka zabijou. No a mě to teďka nestačí, 2 náboje mě určitě nestačí na to dát 10 000 damage. Takže já nabím klip, když jsem si to teda všiml, nabím rovnou klip hitu. No a náš tým jede. No a samozřejmě, když váš tým jede a vy nemáte nabito, tak to není dobrý. Naštěstí tam stojí. Naštěstí tam stojí T95, která má docela dost pancíře na předku. No a já teda mezi tím jedu a schytám tu ránu od toho PTAčka. Mám nějaký teďka 5 vteřin do reloadu. Už se mě fakt třepou ruce. No a už mám nabito, 3, 2, 1 teď a dám si záležet, aby to prošlo, teď střílím na zadek. 1 rána a je tam 10 000 damage, takže neskutečný moment pro mě, kdy jsem si poprvé mohl vychutnat ještě s baťákem 10 000 damage. No a takovou třešničkou na dortu už je jenom tady ten Leopard, kde dávám auto-aim. Mohl samozřejmě bouncenout, tady jsem asi neměl dávat auto-aim, měl jsem si normálně na klid zamířit, na to hápka jsem na to měl. Ale to už jsou prostě ty nervy a stresy. Takže takhle končí moje hra z 10 600 damage. Těch přeřeků je tady strašně moc, já jsem z toho ještě teďka nesvůj. Takže jo. Takže děkuji, že jste zhlídli tohle video. Jsou tady už nějaké nedostatky, které časem vypilujeme a bude to víc koukatelný. Tak jo, díky moc a čus.